V dějinách jsou okamžiky, které navždy změní svět. Ze zásad a norem se stává cár papíru. Tehdy je ztracena nevinnost. Taková chvíle nastala jednoho jarního dne roku 1915, kdy nastoupili 2000 mužů, žen a dětí na cestu přes Atlantik. Netušili, že se stanou figurkami ve velké hře války. Byl jsem jedním z nich. Česká televize uvádí dokumentární rekonstrukci Lusitania, vražda v Atlantiku. Útok na osobní parník Lusitania byl jedním z nejbrutálnějších činů, ke kterým došlo za první světové války. Vyvolal polemiky, které trvají dodnes. A byl začátkem nového věku, v němž je pro vlády a teroristy válka dostatečným ospravedlněním k zabíjení nevinných mužů, žen a dětí. Na samém začátku války přišlo Německo s novou smrdící zbraní, ponorkou. Torpedogeschwindigkeit 25. Torpedogeschwindigkeit 25. Entfernung 500. Entfernung 500. Snažili jsme se je vyhladovět, podrobit si je blokádou přístavů. Nebylo to nelegální a bylo to efektivní. Na oplátku dostali velitelé německých ponorek příkaz napadnout každou britskou loď i neozbrojené obchodní lodě. Torpedogeschwindigkeit 25, Entfernung 500! Mündungsklappe öffnen. Mündungsklappe öffnen. Přepisovala se pravidla vedení války. Los. Roh 1, los. Los! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrý den, pane. Britská admiralita, zvyklá vládnout mořím, nebrala v té době ponorky příliš vážně. Pro jistotu však hlásila námořní výzvědná služba každou aktivitu prvnímu lordu admirality. Dobrý den, Mary. Winstonu Churchillovi. Ale co ten tu všech všudy dělá? Hned ho přiveďte. Pane Churchille? Ano, Hobsi, co je? Zrovna jdu k lordu Kitchenerovi v dost důležité věci. Půlka flotily je na cestě k Dardanelám, ale nepodporuje ji žádná pěchota. Právě jsem se dozvěděl, že německé ponorky torpédovaly u skotského pobřeží další obchodní loď. Prosím, ztráty? 5. Bez varování na zcela neozbrojenou loď. Pohrdají mezinárodními právními konvencemi. 5? No, nesmíme se nechat zastrašit. O to jim totiž jde. Ne, jejich ponorkové útoky jsou smutným omylem. Tisíce lodí používají britské přístavy. A oni zničili hrstku malých lodí. To je zcela bezvýznamné, Hobsi. Musíme ukázat světu, že tady, v
Všechno funguje normálně. Musíme do našich vod dál lákat neutrální lodě v naději, že se nám podaří vtáhnout Spojené státy do války s Německem. A jestli se nějaká loď dostane do obtíží, není podstatné. Myslíte, že by pár obětí mohlo urychlit vstup Američanů do války, pane? Pěkný den. První informace, že by se Lusitánia mohla stát terčem útoku ponorek, jsem získal, když jsem se vracel z přednáškového turné po Americe. Tady to stálo přímo pod denním lodním řádem. V tisku bylo zveřejněno mimořádné varování německého velvyslanectví o možném útoku. Amerika dosud nevstoupila do války, takže jsem předpokládal, že ji chtějí jen zastrašit a odradit od obchodu s Evropou. Přece by Němci neuvažovali o tom, že potopí loď plnou nevinných lidí. Tohle byla britská vlajková loď. Neobyčejná loď, ale velké město na vlnách. Velikostí a výkonem se jí nic nemohlo rovnat. Vypadala nezničitelně. Pane Vanderbilte, prý neumíte plavat. Viděl jste to varování v novinách? Jaká byla otázka? Viděl jste to varování v novinách? Viděl. Myslím, že je to zastrašovací taktika. Jestli se domnívají, že nás zastraší, tak snadno mýlí se. Mně se to nelíbí. Nemůžeš jim říct, že jsme si to rozmysleli. Máme přece děti. Nebuď hloupá. Všichni nastupují. Nemá o vás manželka strach? Podívejte, před 3 lety jsem si zamluvil plavbu na Titaniku, ale pak mě něco přimělo si to rozmyslet. Myslím, že tam nahoře nade mnou někdo bdí. Kdyby hrozilo nebezpečí, tak by nevypluli. A stejně by nám peníze nevrátili. Prosím tě, že ty se dáš tak vystrašit. Já nejsem vystrašená, jen říkám, prosím, že bychom se měli zeptat. Můžeme dosáhnout až 25 uzlů a žádná tak rychlá loď nebyla ještě nikdy torpédována. Všechny vás bezpečně dopravíme do Liverpoolu a budete v rukou jednoho z nejlepších kapitánů obchodního loďstva, kapitána Williama Turnera. Kapitáne. Mohu poprosit váš podpis? Nelíbí se mi, že vezeme munici na osobní lodi. Je to jen střelivo pro pušky, granáty, takové věci. Všichni podporují britské válečné úsilí. Opatrně s tím. Mohu se zeptat, co říkáte té zprávě v novinách? Nemůžete věřit všemu, co si přečtete v novinách, pane. Jako obvykle poplujeme podle instrukcí a pod ochranou britské admirality. Jak víte, dohlíželi na nás svědomitě i při všech předchozích plavbách. Teď mě omluvte. Tohle právě došlo od našich lidí v New Yorku společně s informacemi o odplutí Lusitánie, pane. Ano. Cestující, chystající se nastoupit cestu přes Atlantik, se upozorňují, že Německo se nachází ve válečném stavu s Velkou Británií a Američané, plavící se na britských lodích, tak činí na vlastní nebezpečí. Podepsáno velvyslanectví německého císařství. To je dobré. Pane? Řeč mi o válce, Vindridži. Vyhrožovat lodi tak velké a rychlé, jako je Lusitánia, no to tak. Velmi zábavné od těch Germánů. Normálně nemají moc smyslu pro humor. Děkuji vám, Vindridži. Děkuji, pane. Yeah.
Loď se chystala vyplout a my se snažili zapudit všechny myšlenky na ponorky a na válku a jen si užívat luxusu, který nás obklopoval. Zvedněte kotvy. Rozkaz, pane. Pravobok 15. Pravobok 15, pane. Pomalý zpětný chod, všechny motory. Pomalý zpětný chod. Ve 12.20 jsme vypluli do Liverpoolu. Plavba měla trvat 7 dní. Na palubě bylo skoro 2000 lidí. Mezi cestujícími bylo 200 Američanů a 129 dětí. Vypluli jsme směrem na západ, ale netušili jsme, že na druhé straně Atlantiku, 6500 kilometrů od nás, opustila právě svůj domovský přístav německá ponorka U-20 a plula nám vstříc. Maschinenraum ist wieder klar, Herr Klein. Das ist geschafft. Gut. Lanz, geben Sie mal einen Schluck. Danke, Herr Klein. Wie ist das für Sie, Vögle? Erste Feindfahrt? Ich komme klar, Herr Klein. Schon mal im Ausland gewesen? Jawohl. Einige Mal in Holland. Ich habe da eine Tante. Dann grüßen Sie Ihre Tante mal schön von mir. Ist sie denn hübsch? Eigentlich nicht, Herr Klein. Dann lassen Sie es. Verdammte Scheiße, der hält direkt auf uns zu. Der will uns rammen. Auf 90 Meter gehen. Alarm! Alarm! Vorwärts, vorwärts, alle Mann voraus! Vorwärts, vorwärts, alle Mann voraus! Platz hier, ihr Ausblick!
50 Meter gehen. Ruder halt Backbord. Beide Maschinen voraus, große Fahrt. Auf 50 Meter gehen. Ruder halt Backbord. Wenn wir da oben sind, setzen wir unsere Position ab. Große Fahrt. FT an FDU, U20, 26 Gamma, Planquadrat 3, Kurs 310. Sie gewöhnen sich noch dran. Einlauf in Irische See. Velitel ponorky netušil, že britské ministerstvo námořnictva rozluštilo jeho šifrovanou zprávu. Taková zpravodajská služba byla hotovým požehnáním. Důležité lodě tak mohly být odkloněny z nebezpečné trasy. Využívalo se toho ale jen výjimečně, jinak by Němci pochopili, že jejich kód je rozluštěn. Pane? A, děkuji vám. Co pro nás ti chytrolíni mají, Vindriči? Dešifrovali další signály z ponorek. Výborně, a? No, zatím to vypadá, že U-28 zůstává v Severním moři a U-20 pluje k západnímu Irsku, do Irského moře. Ještě dešifrovali tohle. Zpráva německého nejvyššího velitelství všem ponorkám. Lusitania je očekávána v Liverpoolu 7. nebo 8. května. Museli si ji zvolit za cíl. Co máme udělat? Ještě je stovky mil daleko, Vindridge. Zatím nemůžeme dělat nic. Byli jsme ještě 4 dny cesty od míst, kde by nás mohly zasáhnout německé ponorky, ale výkonné parní turbíny Lusitanie nás k ním přibližovali velmi rychle. V první třídě sice panoval přísný zákaz podávání německých vín a minerálek, to však rozhodně nevadilo mnoha cestujícím filmovým hvězdám, slavným filozofům, sufražetkám a známým podnikatelům. Byl tu i playboy a multimilionář Alfred Vanderbilt. Tu hru si musíme zahrát. Miluju hry. Vážně? Jak se to hraje? Koupíš si lístek za dolar. Hádáš, kolik mil urazíme v příštích 24 hodinách a kdo to odhadne nejpřesněji, vyhrává. Tak kolik? Asi tak 100 mil za den? Mnohem víc, drahá. Já si tipnu 500. 512, protože mám 12 dostihových koní. A já myslím 509, protože 9. mám narozeniny. Správně. Přineste nám nějaký koktejl, co si dáš? Já si dám gin sling. Ne, singapurský sling. Promiňte, je tady volno? Ano. Mořská nemoc? Smůla. Kde pak máš rodiče? Má matka je v Americe. A tatínek je mrtvý. To je mi líto. To dospělí říkají vždycky. Ano, dospělí mají hrozně málo fantazie. A kdo se o tebe stará? Moje chůva Hilda. Proč máte tu čepici? To je skotská čapka. Žiju ve Skotsku. Na ostrově. A sám? Ne.
se svou ženou a třemi syny. A bydlí tam ještě i další lidé. Znám výborný lék na mořskou nemoc. Výpravu. Projdeme se lodí? Ano, prosím. Profesor Holbern, k vašim službám. Avis Delfinová. Jako ta ryba? Není to ryba, je to savec. Tak, jdeme na to. To je moje veslo. Zdálo se, že posádka byla stejně jako ministerstvo námořnictví přesvědčená, že nám nic nehrozilo. Občas se nacvičovalo spouštění záchranných člunů, ale nikdo neprojevoval příliš velké nadšení ani obratnost. Nejlepší nám odveleli k válečnému loďstvu, pane. Tak je cvičte tak dlouho, dokud to aspoň nebude vypadat, že vědí, co dělají. Pan Vanderbilt chce provést polodní můstku. Co? Pane bože. Když plul na Mauretánii, tak mu tam evidentně uspořádali koktejlovou párty. Koktejly? Nejsme žádný noční klub. Odmítl jsem to, pane. Litujeme, ale v době války je to zakázáno. A myslím, že to znělo velmi přesvědčivě. Dobře. Jak jsme na tom, Johnstone? Srovnávám o 2 stupně nalevo, abych udržel kurz, pane. Počasí se kazí, pane. Ano, asi máte pravdu. Podle jakého kurzu poplujeme ve válečné zóně? A je to snad vaše starost, Johnstone? Ne, pane. Ve válečných podmínkách znám navigační údaje jen já a kapitán Anderson, jasné? Pane. Pokračujte, Anderson. To nic, Johnstone, to nebylo osobní. Má zodpovědnost za 1000 životů. Sloužíte s ním už dlouho, pane. Velmi dlouho. Dále? Pane, přišla zpráva, že u jižního pobřeží Irska byla potopena malá obchodní loď. Vypadá to na U-20. Varujte všechny válečné lodě v oblasti. Rozkaz. Dnes vyplouvá z Devonportu transportní loď O'Ryan. Ano, pane, míří na sebe. Zatím je zadržte v přístavu. Ano, pane. A Gloucester se vrací ze Středozemí do Liverpoolu. Pošlete zprávu, ať pluje rychlostí nejmíň 20 uzlů a mění kurz. Ano, pane. Loď ztroskotala zde, naposled byla spatřena dnes ve 14.30 poblíž Queenstownu, takže U-20 musí být někde tady. Víme, že sem míří taky Lusitania. Neměli bychom je odklonit k bezpečnějšímu severnímu pobřeží Irska? Ale to by plavba trvala o den déle. Nemyslím, že bychom měli takovému nepohodlí vystavovat stovky pasažérů, Vindridge. Ano, pane. Ponorka U-20 mnoho úspěchů na kontě neměla. Potopila jen malou rybářskou loď a teď jí docházelo palivo a zásoby. Kapitán velmi toužil získat před návratem do Německa ještě nějakou trofej. Daneben ganzen Weg hierher, um so ein paar Muscheln zu versenken. Und die Tommys wissen jetzt, wo wir stehen. Das macht's nicht einfacher. Steht jetzt mit dem Treibstoff? Schiff voll aus! Großer Dampfer! Entfernung 2000 Meter! Alarm! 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 Na endlich! Klar bei Entlüftung! Klar bei Entlüftungen! Fluten! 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 Auf Batteriebetrieb umschalten! Auf Batteriebetrieb umschalten! Vorne oben 10. Beide oben 10. Boot durchpendeln. Rohr 1 klar machen. Rohr 1 klar machen. Rohr 1 klar machen. Rohr 1 klar machen. Los, los, los!
Tiefer halten, Lanz! Hinten oben fünf. Hinten oben fünf. Da ist er. Ohne Geleitschutz. Lanz. Keine Erkennungszeichen. Sieht aus wie ein englischer Versorger. Circa 6000 Tonnen. Gegnerfahrt 15. Also? An, Männer. Gegnerpeilung 60. Beide Maschinen voraus, große Fahrt. Beide Maschinen voraus, große Fahrt. Torpedogeschwindigkeit 30. Torpedogeschwindigkeit 30. Entfernung 600. Entfernung 600. Torpedogeschwindigkeit 30. Entfernung 600. Und rein damit, Jungs! Rohr 1 ist klar. Torpedo, Rohr 1 ist klar. Er hat uns gesehen. Eins. Los! Rohr 1, los! Und los! Torpedo! Füngele! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Je tam ještě čaj? Děkuju vám. To je za majakem v Conning Bay. Trefa. Ja! Hey, lass mich auch mal ran. Myslíte, že se nás Němci pokusí napadnout? Ne, ne, ale musíme být připraveni na nejhorší. Připrav se na nejhorší a očekávej nejlepší. Co vás čeká v Liverpoolu, slečno Delfínová? Škola. Matka říká, že ze mě udělají dámu. Ano, manžel se to dozvěděl od stevarda a tomu to řekl jeden topič z kotelny. Vezeme toho spoustu. Ne, přece by to nenaložili na loď, na které jsou děti. Ale ano, udělali to. Vezeme toho spoustu, náboje, munici, všecko možné. Ať už je to za námi a jsme v Liverpoolu. To tedy jo. Malá je od začátku cesty hodně neklidná. Musím ji pořád chovat. A tihle jsou tak rozčílení, že skoro nespal. Dobrý den. Dobrý den. Lásko, jdu si jen zakouřit s kamarády. Sejdeme se v jídelně, ano? Doroty, podívej. Jenom 462 mil. Plujeme strašně pomalu. Nicht schlecht für heute. Und jetzt? Wir brauchen zwei Torpedos als Reserve für den Rückmarsch. Wir könnten Kurs auf Liverpool nehmen oder hier an der Küste weiterlaufen Richtung Westen. Und Empfangskomitee für die Lusitania spielen. Sie müsste morgen hier sein. Passagierdampfer. Glauben Sie im Ernst, dass sie nur Passagiere an Bord hat? Im britischen Flottenregister wird sie als bewaffneter Hilfskreuzer geführt. Hier. Wir haben Befehl, jedes feindliche Schiff zu versenken. Mit einem Torpedo werden wir keinen großen Schaden anrichten. Aber wir könnten hier kräftig einen verpassen. Wenn wir sie erwischen. Je tam? Ano. Děkuji vám. Dále. Ist
přesně. U 20 potopila další loď u pobřeží Irska. Odvolali jsme z této oblasti všechny naše lodě, ne? Ano, pane. Ale pořád je tu ještě Lusitánia. Dorazí tam zítra ráno. Nemáme poslat torpedoborec jako doprovod? Zavřete dveře. Není možné, abychom dělali chůvu každé civilní lodi. Na to nemají námořní síly prostředky. Půlka flotily bojuje ve Středozemním moři. Vydejte jen obvyklé varování před ponorkami. Ano, pane. Standardní varování před ponorkami nebylo nic nového. Ministerstvo námořnictví je vydávalo takřka každou noc. My jsme ovšem netušili, že je o našem osudu rozhodnuto. Zaměstnávala nás obvyklá kratochvíle transatlantických plaveb. Soutěž talentů. Umíte žonglovat, pane? Ne, bohužel ne. Nešikovné ruce. Můžu vás to naučit. Už jsem to naučila i chůvu. A kde pak je tvá chůva? Dole se dnes tancuje. Šla tam s jedním námořníkem. Aha. Jasně. Říká, že není moc hezký, ale báječně líbá. Bylo to úžasné. A teď je nám nesmírným potěšením přivítat půvabnou slečnu Dorothy Taylorovou přímo z Broadway. As a child, I went wild when the band played. How I ran to the man when his hand swayed. Clarinets were my pets and a slide trombone I thought was simply divine. Pane, depeše z Admirality. Vyhněte se misům, plujte středem průlivu. Ponorky u irského pobřeží. To je všechno? Ano, pane. Tak tedy, pánové, právě jsme obdrželi varování před ponorkami. Jsou daleko, ale raději přijmeme opatření. Pricey. Pane. Posílit hlídky, zhasnout světla. Připravit čluny. Rozkaz, pane. Já budu informovat cestující. So you can keep your fiddle and your bow, give me a P-I-A-N-O-O-O. I love to stop right beside an upright or a high-toned baby grand. Bravo! Bravo! Je nám skutku ctí, že jsme mohli sledovat vystoupení takové úrovně. Kapitán Turner. Dámy a pánové, nebojte se, já zpívat nebudu. Obdrželi jsme varování od britské admirality, že u pobřeží Irska byly hlášeny německé ponorky. Není to důvod k poplachu. Nebojte, já se o vás postarám. Zítra ráno vplujeme do válečné zóny a budeme pod ochranou královského válečného loďstva. Jen vás chci požádat, abyste všichni dnes večer pečlivě zatáhli záclony ve svých kabinách. A vás, pánové, prosím, abyste laskavě nekouřili na palubě. Ale jinak, prosím, pokračujte v zábavě. Děkuji vám. Přijďte na můstek hned, jak tady skončíte. Posílají nám doprovod? O tom ani slovo. Zeptám se, kapitáne... Pane,
Z lodního bilténu jsem vyrozuměl, že neplujeme maximální rychlostí a rád bych věděl proč. Je to proto, že za této plavby jsou v provozu pouze 3 kotelny, pane Vanderbilde. Právě proto. Ale to je ostuda. Bylo nám řečeno, že tuhle loď žádná ponorka nedohoní a vyplujete pomalu. Víte, ředitel Cunárovy společnosti je můj starý přítel a určitě by ho zajímalo, co vlastně zamýšlíte. Pan ředitel ví naprosto přesně, co zamýšlím. On sám vydal přísné instrukce šetřit se zásobami uhlí. Společnost tak podporuje válečné úsilí. O. Ale zpomalili jsme pouze ze 24 na 21 uzlů, pane. A ponorky dosáhnou na otevřeném moři 12 uzlů. Dobrou noc. To je šílenství, Alice. Vždyť tu zmrzneme. Zde kamenám bude teplo dost. Já nebudu v noci trčet dole v kabině, když jsou kolem ponorky. Chci být nahoře, abych viděla, co se děje a měla blízko k záchranným člunům. Mlha. Co nám ještě scházelo? Ale ne, jim ta mlha vadí ještě víc, Andersne. Já myslím, že budou čekat, až se rozední. Není to tak zlé, vážně. Jako tenkrát, když jsme spolu chodili. Ale to už je hodně dávno. To jo. Byli jsme úplné děti, ne? Ano. Jeden z nás ještě je. Dobrou noc, profesore. Dobrou noc. Hezky spí. Was ist mit Ihnen los? Wir haben heute 2 Schiffe versenkt. Ja, 2 zivile Handelsschiffe. Jetzt hören Sie mir mal zu. Meine Familie in Hamburg hat bald nichts mehr zu essen wegen der britischen Blockade. Das sind auch Zivilisten. Denken Sie mal darüber nach, Vögele. Jawohl. Pardon, dovolíte? Tak. Už jsem si říkala, kam jsi šel. Snídaně, madam. Víc než to, tak jest. Nejsi vděčná? No, to je zima. Snižte rychlost 15 uzlů. Snížit rychlost 15 uzlů, pane. Na 15 uzlů, pane. Nemůžeme riskovat větší rychlost, když si nevidíme ani ruku před očima. Informujte strojovnu, ať zvýší tlak. Brzy poplujeme maximální rychlosti. Rozkaz, pane. Přišlo něco z admirality? Nic. Snad se mlha za hodinku za dvě zvedne. Určíme polohu a poplujeme trochu rychleji. Ano, jenomže zatím ví jen pán Bůh, kam vlastně plujeme. Bože, jak se má člověk v tomhle kraválu zpamatovat z mořské nemoci. Šampaňské po ránu mám ráda. Tímhle zvukem zřejmě oznamují naši polohu. Opravdu ti ty ponorky dělají starost? Ne. Ne? A co, když se nějaká objeví?
Bom. Tak zemřu v náručí krásné ženy. Zemřít? Zapomeň na to. Já poplavu k pobřeží, ty ne? Neumím plavat. Potáhnu tě. Co ty si to za děvče? Vážně, umíš plavat, zpíváš jako anděl a ještě si umíš vydělat na slušný živobytí. To je tak, když se narodíš chudý. Když se ohlédnu za svým životem, tak si říkám, co jsem vlastně dokázal. Jenom platím spoustě lidí, aby za mě pracovali. Dobré ráno. Ano, zajisté, pane. Jistě, že jsem rozuměl. Můžete okamžik počkat, pane? Ředitel Cunardovy společnosti. Co je? Slyšel o těch torpedových lodích. Chce vědět, jak hodláme chránit Lusitánii. Ano, pane. Ředitel Cunardu? Já mu taky netelefonuju, abych ho kontroloval, jak pracuje, ať neotravuje. Ještě okamžik, pane. Hned to bude. No dobře, že kapitánovi posíláme zvláštní varování. Děkuju. Pane, posíláme zvláštní varování. Od posledního útoku ponorky U-20 uplynulo téměř 24 hodin, ale na Lusitánii se tato zpráva dostala až teď. To vypadá jako brouhet. Myslel jsem, že už jsme ho minuli. Těžko říct. No, už se aspoň trochu vyjasňuje. Pricey! Pane? Zrychlete na 18 uzlů. 18 uzlů, pane. Konečně. Zaznamenána aktivita ponorek v jižní části Irského moře. Naposledy 20 mil jižně od majáku Conning Bay. Naposledy. Co to má znamenat? Jak naposledy? Kdy? Minulý týden, včera v noci, před hodinou? Co to s námi hrajou? Bůh ví. Musím určit polohu pro případ, že se počasí zhorší, ať se mám čeho držet, až dostaneme solidní informaci. Poplujeme trochu blíž. Jestli je to brouhet. Jostna! Pane? Pravobok 10! Pravobok 10, pane! Mlha se zvedala, irské pobřeží bylo na dohled a tak se zlepšovala i nálada. Vidíš ty útesy, Joe? To bude Irsko. Už to není daleko. Kdo půjde dolů zbalit věci? Já půjdu. Joe mi pomůže. Tak pojď. Zvládneš to? Jo, jasně. Alles ruhig. Hier ist nichts zu holen. Setzen uns ab! Moment! Da ist was. Westlich. Ich hab's. Ist das... Das muss sie sein. Die Lusitania. Also gut, versuchen wir's. Wir greifen an! Auf Gefechtsstation! Auf Gefechtsstation! Vorne Mitte. Vorne Mitte. Hinten Mitte. Mitte. Vorne oben 5. Vorne oben 5. Komm auf. Komm auf. Beide Mitte. Beide Mitte. Boot einsteuern auf Seerohrtiefe. Boot einsteuern auf Seerohrtiefe. Boot einsteuern auf Seerohrtiefe. Wieso langsam? Langsam? Wirklich verdammt langsam für die Lusitania. Lusitania. Ich schätze 18 Knoten. Ist die Lusitania? Ja. Langsam. Ja, so.
Dobrý den, mladá dámo. Už připravena na vylodění? Podívej. Támhle je Irsko. Už jsme skoro tam. Brzy uvidím svoje chlapce. Co pak je? Přijedete mě navštívit do školy? Něco ti řeknu. Mám lepší nápad. Ty přijdeš navštívit nás. Pojedeme na výlet, moji kluci tě vezmou na člun a nachytáme si kraby. Slibujete? Na svou čest? Na mou duši, na psí uši. Pojď, dáme si svačinu. Unmöglich. Es geht nicht. Sie ist zu weit weg. Mit der Peilung kriegen wir sie nie und nimmer. Pane, mis na levoboku. 25 stupňů na levoboku. Vypadá to na Head of Kinsale. Skutečně? Výborně! Chci mít maják 45 stupňů na levoboku, pane Mystiku. Pane? Obrat na kurz 87. Kurz 87. Kurz 87, pane. Meine Güte. Sie ändert den Kurs. Sie läuft direkt auf uns zu. Oh, eins klar machen zum Unterwasserschuss. Rohr 1 klar machen zum Unterwasserschuss. Torpedo, Rohr 1 klar machen! Foukni. Kouzlo. Já se teď půjdu projít po palubě. Ani nedojíte puding? Ne, na mě je moc sladký. Připravím kroužky na házení. Já přijdu brzo. Dovolíte. Gegnergeschwindigkeit 18. Lage 90, Bug rechts. Torpedogeschwindigkeit 30. Entfernung 800. Vögele. Torpedogeschwindigkeit 30, Entfernung 800. Torpedogeschwindigkeit 30, Entfernung 800! Okay, Jungs, rein mit dem Ding! Eins ist klar zum Unterwasserschuss. Vor eins bewässern. Mündungsklappe öffnen. Rohr 1 bewässern, Mündungsklappe öffnen. Rohr 1 bewässern, Mündungsklappe öffnen. Rohr 1 bewässern, Mündungsklappe offen. Und? Rohr 1 ist bewässert, Mündungsklappe ist auf. Also gut. Rohr 1 fertig zum Schuss. Rohr 1. Los! Fügele! Ich kann nicht, da sind Frauen und Kinder auf dem Bord. Rohr 1, los, verdammt nochmal! Ich kann nicht! Torpédo na pravoboku!
Kde? Pane Bože. Pane Bože. 34, 35, 36. Ostře na levobok! Ostře na levobok! Pane Bože, zasáhne nás. Prosím, uklidněte se všichni. Pokud jsme byli zasaženi, poplujeme do přístavu. Odeberte se k záchranným člunům a doporučuji, abyste si vzali záchranné vesty. A já myslím... Signalizujte o pomoc! Na kormidlo! Ostře na levobok! Loď nereaguje, pane! Nemáme tlak! Vyslat signál neovladatelná loď. Rozkaz, pane! Běžte do strojovny, zjistěte, v čem je problém, co lze dělat. Rozkaz, pane! Stroje nepracují. Pane, loď nakloněna 7 stupňů na pravobok. Takhle se do přístavu nedostaneme. Spusťte záchranné čluny blíž k zábradlí, ale na vodu ne, dokud nespomalíme. Ano. Hodně štěstí. Dámy a pánové, jen Tome, klid. Tome! Postupujte, žádnou paniku. Tome! Klid, netlačte se. Drž je, ty jsou pro tátu a Joe'a. Máme ještě čas, dámy a pánové. Pustte mě, pustte mě! Avis! Jdi do výtahu, rychle. Je tam ještě místo. Je plný, zavřete ho. Sejdeme se nahoře. Avis! Zasáhlo nás torpédo. Skutečně. Pojď, zkusím ti najít záchrannou vestu, ale teď se mě drž velice, velice pevně a nepouštěj se, ano? Dobře. Čím by se to dalo otevřít? Signály! Pane! Vyšlete SOS i hned na pomoc. Náklon jižně od Otkincejlu. Sinkt verdammt schnell. Mit einem Torpedo. Ist unglaublich. Um
uvolněte člunovou palubu. Ustupte. Ustupte od člunu, prosím. Počkejte, ustupte, plujeme ještě stále příliš rychle. Nemůžeme spustit čluny. Ustupte, prosím, klid, je dost času. Teď ti navlékneme záchranou vestu. Děkuju. Otoč se. Tak. Pozor a už za ty tkaníčky netahy, ano? Máte taky pro sebe. Nějakou si sežen. Jednu mám v kabině. Ne. Dolů nepůjdeme. Zůstaň tady nahoře, ano? A je to. Potopíme se, profesore? Takováhle veliká loď? Jen musíme být připraveni. To je všechno, ano? Pojď. Pojď. Náklon je 13 stupňů, pane. Pane Price! Přední přepážka je pryč. Strojovny 1, 2 a 3 jsou zaplaveny. Víc jsem nedokázal zjistit, pane. V té rychlosti se voda dovnitř přímo valí. Potápíme se rychle, pane. Nedokážeme zpomalit. Dají se spustit záchranné čluny? Ne, pane. Náklon 14 stupňů na pravobok. Přestaňte, čekejte, jeden po druhé. Mohu vám pomoci? Stejně se všichni utopí, neumějí si to navléct. No tak jim to ukažte. No tak dělejte, pojďte. Spustíme čluny, jakmile to bude bezpečné. Jakmile to bude bezpečné. Čekat? Potápíme se, vypitomče. Dámy a pánové, prosím, v zájmu vlastní bezpečnosti. Co to děláte? Někdo přece musí mít něco, čím se to dá otevřít. Náklon 20 stupňů, pane. Pánové, opusťte loď. Johnsone, běžte, zachraňte se. Řekněte Andersonovi, že už jsme zpomalili, aby se dali spustit čluny. Pane. Je to rozkaz. Pane! Pane!
kapitán říká, že máte spustit člun. Ženy a děti napřed, prosím. Řekl jsem, ženy a děti napřed, prosím. Až se dostaneš do Británie, vyhledej mou ženu a děti a polip je za mne. Já chci, abyste jel taky, profesore. Ne, dítě. Ne. Ještě jeden. Postupte. Udělejte místo. Spusťte člun. Jeden po druhém, neodstrkujte dál. Nestrkejte se, prosím. Dostaneme tě do člunu. Připravena? Jenny! Pojď, drahoušku, držím tě. Jenny! Podejte mi to dítě! No tak, podejte mi to dítě! Já nemůžu, nemůžu! Nedá se nic jiného dělat. No tak, podejte mi to dítě! Dobře, budu počítat do tří. Raz, dva, tři! No tak, skočte! Zachraňte mě! Dám to tomu, kdo mě zachrání! Já vás zachráním, slečno! Pojďte sem! Ah!
Doroty! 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 Vás. Warte Minuten. Rettungsschiffe werden bald hier sein. Kriegsschiffe auch. Ja. Wir gehen auf Heimatkurs. Heimatkurs. Někteří vydrželi naživu 4 hodiny, než přišla záchrana. Ale pro většinu byl ledový Atlantik příliš nemilosrdný. Vindridži, co k čertu chcete? Lusitánia byla potopena, pane. Dnes ve 14.30, 8 mil od pobřeží Irska. Potopena? Torpedována. Šla ke dnu za méně než 20 minut. Nemožné. Pobřežní stráž je viděla ze břehu. Záchranné operace probíhají, ale ztráty budou vysoké. Omluvte mě, pánové. Vindridži. Pane. Pane, zachytili jsme hlášení z U-20 na základnu. Způsobilo to jediné torpédo. Jediné torpédo? Ano, pane. A potopena za 20 minut? Zatraceně. To musel explodovat náklad. Tohle se nesmí dostat ven, rozumíte? Chci mít každou depeši z U-20, kterou jsme zachytili v minulém týdnu, do hodiny v trezoru ve své kanceláři. Ano, pane. Pošlete okamžitě zprávu panu Churchillovi. Celý večer přiváželo strašlivé procesí záchranných lodí na břeh živé i mrtvé. Více než 1200 lidí zahynulo.
Ze 129 dětí přežilo jen 35. A ze 39 nemluvňat jen 4. Neviděli jste hnědovlasého chlapce s tatínkem? Mezi zachráněnými byl kapitán Turner. Byl to zázrak. Vytáhli ho z vody v bezvědomí. No, psi, to jsou v skutku smutné zprávy. V skutku, pane. Ministerský předseda žádá vyšetřování. Dotazy ve sněmovně i v cizině. Udělali jsme dost, abychom je ochránili. Mohli jsme udělat víc. Přirozeně je ale nanejvýš důležité, aby admiralita nebyla obviněna z nedbalosti. Vyšetřování vítáme. Nemáme co tajit. To doufám, Hopsi. Kapitán obdržel úplné a přesné plavební pokyny. Bohužel se jich zřejmě rozhodl neuposlechnout. O? Prostudoval jsem jeho kurz. Jestli ho k tomu vedla neschopnost, nebo zda ho získali Němci, to zatím nevíme. No tak to zjistíme, nemůžeme a nebudeme nic krýt. Připravujeme podrobnou zprávu. Velmi dobře, prosím. No, ale je tu ještě jedna věc, která se toho týká. Němci vyrukovali s tvrzením, které by ospravedlnilo útok, a sice, že loď vezla zbraně, které museli na lodi explodovat. Jak jinak by se prý mohla tak velká loď potopit tak rychle? Bylo jen jediné torpédo. No, mnozí zachránění si myslí, že viděli víc než jedno torpédo. Zvláštní, jak je paměť nespolehlivá. Ostatně budeme toho svědky, až budou vypovídat při vyšetřování. Loď je ovšem na dně oceánu, takže nelze s jistotou dokázat, zda to bylo tak, či onak. Dobrá práce, Hopsi. Zvládnete to? Je tu někdo, kdo se jmenuje Holbern? Tady. Našla jsem vás. Ano, dítě. Neumřete, že ne? Ani mě nenapadne. Dobře. Dali mi k snídani limonádu a sušenky. Jednu se mám schovala. Avis a já jsme byli mezi těmi šťastnými. Mrtvých těl se našly necelé 300. Ty ostatní moře už nikdy nevydalo.
Světová veřejnost reagovala na potopení lodi jednoznačně. Odsoudila Německo. V anglických městech rabovali obchody patřící Němcům. New York Times věnovali katastrofě celé jedno vydání, přinesli fotografie masových hrobů. Naši osobní tragédii rychle zneužila válečná propaganda. A Německo bylo vyškrtnuto ze seznamu civilizovaných zemí. Kapitáne Turnere. Britská admiralita musela dokázat, že nenese žádnou vinu. Proč jste nešel ke dnu se svou lodí, tak jako stovky jiných? Nevhodné otázky by ji mohly připravit o to, čeho dosáhla úspěšným propagandistickým působením. Chcete to komentovat? Myslím, že my, co jsme přežili, máme povinnost zjistit, proč nás nikdo nechránil před útokem. Zvlášť, když nás při vyplutí ujišťovali, že budeme pod ochranou britské admirality. Jednání vyšetřovací komise se konalo právě měsíc po potopení lodi. Kapitán Turner se dostavil, netuše, jaká past na něj byla nastražena. Musí se zodpovídat. Povstaňte! Prohlašuji vyšetřování potopení Lusitánie za zahájené. Posaďte se. Pane Carsne? Vaše lordstvo, toto není obvyklé vyšetřování, v jakém se na základě známých faktů zjišťuje příčina neštěstí. V tomto vyšetřování se bude posuzovat jednání kapitána. Zda opravdu řídil či neřídil svou loď podle přesných instrukcí, které obdržel, a zda mohl zabránit smrti 1198 lidí. Kapitáne Hobsi, připravil jste důkazy, které má k dispozici admiralita? Ovšemže, pane, a jsem připraven zůstat soudu k dispozici, bude-li třeba cokoliv vysvětlit. Vaše lordstvo, předvolávám jako svědka kapitána Turnera. Kapitáne Turnere, obdržel jste přesné instrukce, že máte plout středem průlivu, je to tak? Ano, ale nejdřív se musel... Ale když vás zasáhlo torpédo, byli jste jen několik mil od pobřeží. Přiblížili jsme se, protože jsme potřebovali určit polohu. Neuposlechl jste rozkazu? Byla mlha, potřeboval jsem... Svévolně jste neuposlechl rozkazu admirality. A tím jste, kapitáne Turnere, přivolal katastrofu. Nebo ne? Admiralita kapitána vytrvale obviňovala. Traumatizovaný Turner byl dotazován na instrukce, které si nemohl pamatovat, protože je nikdy neobdržel. Byl to těžký den, pane. Ale nedal jste se. Začínám si myslet, že vůbec nezáleží na tom, co řeknu. Zdá se, že už si názor udělali. Pane, ten důstojník z admirality, který se mě dotazoval... Co je s ním? Říkal, že by vyšetřování pomohlo, kdybych řekl, že jsem viděl nejméně dvě torpéda, třeba i tři... Čím víc, tím líp prý.
Ale já jim řekl, že bylo jen jedno. A odpřisáhnu to na Bibli. Chtějí, aby nikoho nenapadlo, že jsme šli ke dnu tak rychle, protože explodovala munice. Takže přece jen jsme vezli munici. Ano, spoustu munice. Náboje do pušek, patrony, takové věci. Nelíbí se mi to zrovna tak jako vám. Ale v zákopech jsou tisíce našich chlapců, kteří tu munici nutně potřebují. Tohle se ve válce stává. Každý si hodně ušpiní ruce. A velmi rychle, věřte mi. Ale na palubě bylo tolik žen a dětí. Toho se právě bojí, že to lidé řeknou, a proto se to snaží zatušovat. Pravda je vůbec nezajímá. Lorde Mercy, mohu se vás zeptat, jakým dojmem na vás dnes kapitán působil? Je to naprosto poctivý a čestný muž. Vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by ho Němci uplatili. Od admirality bylo zcela nepatřičné něco takového naznačovat. Máte tedy v úmyslu prohlásit ho prostě za neschopného, pane? Kapitáne Hobson, naznačil jste mi zcela jasně, jaký výsledek tohoto nezávislého vyšetřování si admiralita přeje, ale mou povinností je dohlédnout, aby zvítězila pravda. A podle mého mínění je to velmi dobrý kapitán. Ale ve válce, vaše lordstvo, jsou mnohem důležitější věci než pravda. Ve válce, vaše lordstvo, je prvořadým úkolem, aby přežil národ. A pokud by něco zdiskreditovalo admiralitu, připravilo by nás to o důležité přátele z řad neutrálních zemí. Naznačujete tím snad, že mám odsoudit nevinného muže, kapitáne? Tím naznačuji, vaše lordstvo, že najdete způsob, jak to uzavřít, aniž byste nás připravil o možnost vyhrát válku. Co se stane, pane, jestli vás prohlásí vinným? Bůh ví. V nejlepším případě mě degradují a vyhodí. V nejhorším odsoudí za vlastizradu a pověsí. Nebo zastřelí. Nevím, jak se to dnes dělá. Asi tak, jak je to nejlevnější. Povstaňte! Sedněte si! Vyšetřování dospělo k následujícím závěrům. Admiralita plně a dostatečně radila kapitánovi Lusitánie, jak zvolit nejlepší trasu, aby se vyhnul nebezpečí. A kapitán Turner je kompetentní muž, který za riskantních okolností jednal, jak nejlépe uměl. Komise rovněž dospěla k závěru, že příčinou potopení Lusitánie bylo poškození způsobené dvěma, možná třemi torpédy, vystřelenými jednou nebo více německými ponorkami. Šlo o promyšlený pokus o vraždu pasažérů na palubě. A veškerá vina za toto nelidské jednání padá na německý národ. Povstaňte! Kapitáne Turnere. Kapitáne. Pane, kapitáne Turnere. Pane. Nechcete říct pár slov? Kapitáne Turnere, mohu vás vyfotografovat, kapitáne. Vypadalo to, jako by se prosím. Před novináři sehrála fraška a skutečné otázky zůstaly nezodpovězeny. Byla loď vydána na pospas nepříteli záměrně, aby Amerika měla záminku vstoupit do války? To se nikdy nedozvíme. Britská admiralita dokázala skvěle zahladit stopy.
mnoho let později Churchill napsal: Přes všechnu hrůzu musíme potopení Lusitánie považovat ve vztahu ke spojencům za maximálně důležitou a pozitivní událost. I když uplynuly ještě 2 roky, než Spojené státy vyhlásily Německu válku, ty ubohé děti, které zahynuly v moři, uštědřily německým silám úder ničivější, než jakého bychom dosáhli obětováním 100 000 vojáků. Toho dne vzala navždy za své představa gentlemansky vedené války, ve které civilisty chrání kodex cti. Napříště se už s nikým nebude jednat v rukavičkách. Začal nový věk totálních válek. Když jsem si myslel, že vláda má chránit své občany. Ale samozřejmě, ona chrání sama sebe. Profesore! Avis! Profesor Helbern a Avis Delfínová zůstali přáteli do konce života. Kapitán Turner se vrátil do služby a přežil další torpedový útok. Poručík Švígr obdržel v roce 1917 za potopení spojeneckých lodí o celkovém výtlaku 190 000 tun nejvyšší německé vyznamenání. Za 2 měsíce byl zabit v akci. Karl Fegele byl až do konce války ve vězení pro vlastizradu. Dnes jen málo kdo věří, že na Lusitánii explodovala munice, a tak příčina, proč se loď potopila tak rychle, zůstává záhadou. Britská admiralita však nyní už připouští, že loď zasáhlo jen jedno torpédo. V českém znění Vladislav Beneš, Pavel Soukup, Petr Pelcer, Vladimír Kudla, Tomáš Juřička, Kamila Špráchalová, Patricie Soukupová, Jiří Ptáčník, David Vejraška, Valerie Zavadská a další. Překlad Petra Pleskotová, dramaturgie Václav Kvasnička, mistr zvuku Jiří Majksner, výroba Zuzana Trimlová, režie českého znění Jitka Vacková. Česká televize 2009.